Čau lidi, já jsem Mike, dneska vám ukážu, jak optimalizovat Windows 7 pro hraní. Jako příklad jsem si vybral hru Counter-Strike Global Offensive. Takže jdeme na to. V první řadě byste se měli rozmyslet, jestli není lepší upgradeovat nějak váš počítač. Po případě pokud máte notebook, tak dám vám takový příklad. Notebooky blbě chladěj, tak si kupte třeba takovouhle podložku pod notebook a on vám to vlastně větrá, ale je to nevýhoda, že zase hodně musíte čistit prach, já nevím, na stole a tak, ale opravdu mě to třeba nějaký FPS ovlivnilo, nevím jak každému to ovlivní nebo ne. Takže tak, a většinou je vždycky lepší si koupit vlastně nový komponenty nebo prostě rovnou nový počítač, protože jo, prostě je to lepší. No ale já vám ukážu, jak si to teda tak nějak optimalizovat ty Windows 7, aby vám to tak trošku šlapalo. Takže v první řadě si stáhnete ten soubor Launch Options a v něm jsou tyhle jakoby příkazy. Vy si je všechny skopírujte, otevřete si Steam, klikněte pravým na hru Counter-Strike Global Offensive, dejte vlastnosti, nastavit možnosti spuštění, v angličtině to nějak set Launch Options, klikněte na to, které asi nic mít nebudete a jenom to tam takhle vložte, ctrl. Takže dejte OK, zavřít a no, to je taková jedna část. Tak, další věc, zkuste si nějak vyčistit počítač, jo. Třeba si stáhněte Malwarebytes Anti-Malware, jo. Je to free, můžete si tam koupit premium, pokreknout. Já vám to takhle z rychlosti ukážu. Je to vlastně takový program, který vám vyčistí kompa od všelakých havětí a tak. Prostě to otevřete a dáte skenovat nyní a on vám to takhle bude chvilku skenovat a když vám to najde nějaký objekty, tak klikněte na historii a dejte smazat vše, to je vlastně karanténa, jo, prostě to znáte určitě. Tak já to teď ale vypnu ten sken, protože já jsem si to skenoval, já si to skenuju každý den tak dvakrát vždycky, tak nějak na ráno a na večer si to vždycky skenuju, protože já hodně stavu jako přes torrent a tak no. Tak, další věc je ta, že si zkuste najít aktualizace na vaší grafickou kartu. U Nvidia je to tak, že si stáhnete program GeForce Experience, všechny odkazy máte v popisu, když tak. A to je vlastně jednoduchý program, který když spustíte, tak no já vám to ukážu, pochopíte to. Ale nevím jak to je třeba u AMDčka, nebo Intel nějaký integrovaný grafiky, to nevím jak se aktualizuje, ale určitě když půjdete na net, tak tam to určitě najdete nějaký aktualizační program nebo tak něco. Takže tak. Tady dáte ovladače a dáte stáhnout ovladač. Ale to je, vidíte, to je ten GeForce Game Ready Driver, což je takový nepotřebný. Tady vám, když prostě vyjde nějaký update na vaši grafickou kartu, tak vám to tady vyjede, ale doporučuji to dělat přes tohle, to vám vlastně vyhledá po internetu nějakou aktualizaci. Vy si můžete i kouknout prostě na váš počítač, vidíte, já mám fakt prostě shit, nějaký shit procák, 4 GB RAM, jo, je to prostě shit. Tak, aby jsme měli další část. Tak, pak ještě jedna věc, aktualizujte si drivery. K tomu je ten šikovný program Driver Booster 3. Když to otevřete, je to taky opravdu jednoduchý program, všechny ty programy jsou jednoduchý, jo. A většinou mě teda pomáhají. Vlastně, když to otevřete, je to free program. Můžete se ho jako nějak asi cracknout, ale je to zbytečný, prostě mě to funguje. Naprosto báječně. Vlastně když to pustíte, tak už vám to tady prohledává ty drivery, jestli máte všechno aktuální. Vidíte, já jsem to aktualizoval tak před týdnem a už mám 5 zastaralých ovladačů, jo. Opravdu si to aktualizujte. Jo. Prostě jenom kliknete aktualizovat nyní a ono se vám to aktualizuje a restartujte počítač. Nebojte se, když budete aktualizovat a bude vám blikat obrazovka, to je tím, že vám to prostě aktualizuje ty drivery, jo, to je prostě normální. Takže tak, pak ještě se koukneme na to, jak
zvýšit jakoby výkon disku. Takže dáte tlačítko Windows plus R a vyjede vám tady tabulka spustit a napište tam ms.config. Dáte Enter nebo OK. Vyjede vám tato konfigurační tabulka. Tak tady nic vlastně nemusíte v téhle kolonce. Klikněte na spuštění počítače. Zvolíte si váš jakoby výchozí disk. Dáte upřesnit možnosti a tahle tabulka je docela podstatná, jo. Když tady máte musíte si zaškrtnout počet procesů a dejte si tam tu největší hodnotu. Jinak ještě hodně lidí si nastavuje tohle, ale nedoporučuju to, já vám to ukážu, jak si nastavit vlastně tu paměť. Takže když tady máte teda tu dvojku, nebo jako můžete mít čtyřku, předpokládám, ale já prostě tady mám dvojku, jo, takže jsou to jakoby jádra, mám za to, když tak se omlouvám, když říkám blbosti, ale prostě si tam dejte největší hodnotu a dejte OK. Asi to po vás bude chtít restart, teď se nejsem přesně jistý, a jedno. Prostě se koukněte, když vám to bude chtít dát restart, tak si to restartujte. Pak tady kolonka služby. Tady klikněte na skrýt všechny služby společnosti Microsoft a zkuste jich vypnout co nejvíc těch služeb. Já mám tady jenom fakt ty podstatný, třeba na Wi-Fi, protože já běžím přes Wi-Fi, mě nejde prostě kabel, takže tak. A pokud chcete, aby sám zapínal třeba tady, já nevím, Experience, pokaždé, když zapnete komp, tak si to zaškrtněte. No, a dejte použít a OK, já zase to bude chtít restart, jo, takže po spuštění, tady vidíte, to jsou aplikace, to nejsou služby, to jsou aplikace. A mám tady CCleaner, nevím z jakého CCleaner, sorry, nevím z jakého důvodu, takže to se dám pryč. To jsou jenom nástroje, to už vás asi tak tolik nezajímá. Další věc bude ta, že se ujistěte, že pokaždý, když hrajete, tak máte co nejméně procesů, jo. Tak a jak vlastně zjistit, který procesy vypnout? Klikněte na zobrazit procesy všech uživatelů a tady vám vyjedou fakt všechny procesy, které běží. Já to mám nastavený, já mám vždycky za to, že když mám pod 50, tak se na tom dá hrát a když mám fakt něco nad 50, tak už prostě tam cítím ty FPSka, že klesají. A zkuste si povypínat takový ty, který, já nevím, třeba NVIDIA, tady to je pro synchronizaci to si třeba vypněte, no sám to stejně asi bude zapínat automaticky, no. Všechno od NVIDIA si vypněte, ono se vám, stejně když zapnete hru, tak ono se vám to zapne, ale nějaký je tam nepodstatný. Třeba Malwarebytes, nevím jak se to je prostě tohle to teď nepotřebuju, takže vždycky si vypněte antivira, když hrajete, to vám prostě je to nepříjemný, když hrajete a najednou vám tam vyjede update, už se mi to párkrát stalo, je to opravdu hrozný. Tak tady další od NVIDIA, tady ten driver booster, SQL server, vygooglete si to, já o tom moc nevím, ale co jsem si tak četl, tak to může být vyplý. Protože já to nějak nevyužiju, já mám totiž cracklý Windows, takže prostě si zkuste povypínat co nejvíc takových jakoby nepoužitelných procesů, který fakt nepoužíváte, jo. Je tady třeba nejvíc žere teďkon z natáčení plochy. Co by se ještě dalo víc vypnout, jo. Tady něco od Microsoftu, to prostě poznáte, že se může vypnout CMD, jo. CMD prostě nepoužívám. Takže můžeme taky vypnout. Mám tam nějakých 45, což není zase tak jako extra dobrý. Určitě by se toho dalo vypnout víc, kdybych se koukal nějak dopodrobna, ale teďka se mi to nechce moc dívat dopodrobna na to. Tak další věc je ta, že si vlezte do počítače, dejte odinstalovat nebo změnit program. Wait, já to nemusím najít, kde to je kurně. Jo, tady zapnout nebo vypnout funkce systému Windows, to je přesně ono. A já vám ukážu, co si vypněte, nebo co je lepší, když si vypnete, protože nějaké věci opravdu jakoby zpomalují ten systém. Mělo by vám to taky trvat díl,
Sorry, fakt ten natáčení přes tohle mi docela seká, nevím, proč jsem nenatáčel přes OBS. Lol. Tak super, jsme tady. A zkuste si jakoby odškrtat takové věci, které fakt nepoužíváte, jo? Tak třeba tady součástí počítače tablet PC, tak já fakt prostě, já to nepoužívám vůbec, ani nevím, co to je. Služby XPS, tak to taky odškrtnu. Tiskové a dokumentové služby, to taky vypnu, protože já netisknu, já mám druhý počítač na tisknutí. Prohlížeč souboru ve formátu XPS taky můžu vypnout. Vypnutí prohlížeče souboru ovlivní další funkce aplikace Windows. No tak to asi ne, radši. Prostě pokaždý, když to takhle odškrtnete, tak ono vám to jakoby hodí nějaký hlášení. Jo, ale prostě se říte podle toho, co zaškrtnete a ne, co vám to napíše. Platforma mini aplikací, prostě mini aplikace, já nevím, jestli vy máte na ploše mini aplikace, jo. Ukážu vám, co to je mini aplikace. Mini aplikace, jo. A vyberete si třeba měřit CPU. Prostě já nevím, já to nepoužívám, já mám od toho přímo software, který mi to ukazuje tady dole, ale jako k čemu? K čemu vám to je, no, prostě když vám to dobře chladí, tak nepotřebujete vědět využití CPU, anebo v případě se to dá zjistit tady. Využití procesoru 28, fyzická paměť 49. Jo. Takže mini aplikace jsou zbytečný, jo, když fakt nemáte nějak nabušený komp, tak je to tam zbytečný, jo, prostě tak si to vypněte, jo. Platforma mini aplikací systému Windows. Funkce pro média si nechte zaplít, tam by měl být media playera, tak to asi chcete, aby vám běželo. Ale vypněte si Windows Search, ten docela dost ovlivňuje FPS, abych pravdu řekl. A jedná se o to, že když když prostě smáčknete start, tak tady můžete hledat soubory, chápete, ne? Ale já to většinou dělám tak, že když nevím, pro hráče Minecraftu třeba procento a pp data se dá napsat i sem. Jo. Nebo prostě já nevím, když dáte Windows Arrow, jo, tak nemusíte vlastně Windows Search. A jo, je to prostě zbytečný ten Windows Search, když se to tak má. A když potřebujete něco najít, tak je to zase dobrý, no, ale tak já to mám v kompu seřazený jakože docela dobře. Tak to by bylo všechno, dejte OK. Já to nebudu nastavit, už to mám nastavení totiž. Tak jdeme na další program a to je iObit Uninstaller. Je to taky freeware, je to zadarmo prostě, můžete si to nějak i uplatnit, že to budete mít plný, ale je to zbytečný, nedělejte to. Já si tam tak, jo, super. Tak a tenhle program je hodně šikovný, on vám vlastně umožní odinstalovávat věci, ale nejen tak obyčejně. No, já teď nevím, co třeba odinstalovat, tyjo. Tak třeba Diamond Tools, nebo ne. No prostě takhle, když chcete něco odinstalovat, tak si to zaškrtněte, já si třeba odinstaluji Skype. A třeba Unity Web Player, tak si to takhle zaškrtněte a dejte odinstalace, sorry. Můžete si vytvořit bot obnovení, ale nemusíte, když prostě nechcete nějak potlačovat cache nebo registry Skypeu třeba, to já si pochybuju, to je jenom pro takový ty ajťáky nebo ne ajťáky, pro ty, co se v tom vyznají a potřebují třeba zálohu těch registrů nebo tak. Tak a vlastně tenhle program ještě vám umožní jednu funkci, že když dáte pokročilé skenování, tak vám to smaže registry Skypeu, nebo ne Skypeu, prostě toho daného programu, který jste si zvolili. A prostě když si ho pak nainstalujete ten Skype, tak už prostě musíte udělat nový účet, když to, kdybyste to odinstalovali normálně ten Skype, tak tam třeba budete mít uložený váš účet, vaše nastavení a tak. A když to odinstalujete takhle, tak vám to vlastně smaže nastavení a veškerý nastavení prostě, no. Vidíte, že skenuje to docela dlouho, skenuje se to díl než samotná odinstalace, takže tak a vidíte, tady nám to našlo opravdu strašně moc těch věcí. Vidíte. Takže tohle z toho, kdybych to neodstranil jakoby přes ten
iObit, tak by tyhle ty všechny soubory tam zůstaly, a což je vlastně zbytečný, protože když tam nemáte ten Skype, tak k čemu vám budou tyhle ty soubory. Takže dejte odstranit. Vidíte, je tam toho strašně moc, prostě jo. A nevyužili byste to, kdybyste už neměli Skype. Vidíte to v roamingu, čili updata, jo, prostě roaming. Tak a zkuste teda ještě zvážit, který programy nepotřebujete, který fakt nevyužíváte, tak je odstraňte, protože máte je tam zbytečně a žere vám to prostě v pozadí nějaký ty služby a tak. Prostě je to zbytečný tam mít nějaký 300 her třeba, znám kámoše, který má v počítači 20 her a nehraje jednu a prostě má tam zbytečně, seká se mu to. Takže tak. Super, takže to bychom měli skoro všechno. Ještě tady mám tuhle věcičku, Unpark CPU. Ukážem si to, co to dělá. Vlastně ono vám to, jak bych to přeložil, odparkuje, jo, řeknu to, odparkuje vám to jakoby jádra, jo. A musíte to spouštět ve složce, nesmíte to mít takhle na ploše, tak vám to ukážu jednoduše. Mám uložený někde tady na disku. Jo, tady, Unpark CPU. Zkuste tam, dejte check status. A ono vám to prohledává registry, protože když byste to vlastně nedělali přes tenhle program, tak se to dělá takhle. Neukážu vám to jakože dopodrobné, je to taky složitý, abych to asi ani nedal. Otevřete si regedit. A tady se v tom prostě musíte takhle štrachat a radím vám, opravdu, radím vám. Když někde na internetu najdete návod, jak něco vypnout v registrech, tak si to pořádně rozmyslete, protože když tam pokazíte jedno číslo, jednu hodnotu, tak vám to může udělat opravdu hodně neplechu v počítači. A jednou jsem se překlikl o číslo a týden jsem řešil prostě, jak přenastavit funkci v BIOSu, ale mi to šlo. Tak, když vám to takhle, když se vám tady ukážu ty hodnoty, tak dáte Unpark All. A ono vám to vlastně, jakoby, já řeknu odparkuje, jo, já nevím, jak to přeložit, tady to máte napsaný, já si nestůmenu, prostě já jsem v tom takový. Takže dáte Unpark All a restartujete počítač. Tak, když už máte tohle nastavený, tak si stáhněte můj config. Já ho teď prostě mám tady, jakože udělám ho teprve. Otevřete si hru Counter-Strike Global, složku Counter-Strike Global Offensive. Je to někde, tady to prostě máte, jo. Steam.com, Counter-Strike Global Offensive. Tak, otevřete si složku CSGO. CSGO, to je jakoby konfigurační, tam máte všechny veškerý konfigurační soubory, jakoby nastavení. Tak a vy si stáhnete tady AutoExec, počkat, musím to najít, jo, tak to tady dokonce není. To udělám takhle. A rovnou hned po videu to nastavím. Takže takhle AutoExec, máte to v popisu. A ten AutoExec si stáhnete do počítače a přetáhnete to do té složky CFG. Takhle tam hodíte a máte to, je to všechno. Tak, ještě další věc, si ukážeme tu, já furt říkám, kliknete si právě na počítač vlastnosti. Upřesnit nastavení systému. A když máte slabý procesor, třeba jako já, tak si dejte tady kolonku upřesnit, výkon, nastavení a optimalizovat pro výkon. Hodně lidí říká, že to fakt ovlivňuje FPS, ale doufám si říct, že ne, já jsem s tím hodně dlouho jakoby hrál. Moc to jakože neovlivní, ale je to tam trošku znát, jo. Tak 5 FPS, no, zkoušel jsem to už hrát i bez toho, pak to trošku ovlivňuje, jo, ale ne nějak extra, nečekejte o to nic moc. Třeba nějakých 30 FPS rozhodně nečekejte prostě, že se tam nejde poznat. Tak, další věc, tady si klikněte znovu na nastavení, upřesnit a změnit. Tak a tady budete mít pravděpodobně zaškrtnutý tohle. To je taková docela chyba, takže si to odškrtněte, dejte si vlastní velikost. A tady opište dole tohle tu hodnotu, tady doporučená hodnota, 5943. Takže si to tam opište. A ta hodnota pod tím musí být jakoby ta horní hodnota krát 2. Takže když tam máte, já nevím, 1000, tak to bude 2000, jo. Pak dáte OK a budete muset zase restartovat počítač. Tak a ještě optimalizovat výkon pro programy, služby na pozadí, to by bylo docela blbý, protože bylo by to hodně pomalý, protože když máte hodně služeb puštěných, tak dělal by to neplechu, prostě nastavte si to takhle. Jasně chápu. Tak to by bylo všechno a doufám, že jsem vám pomohl, mělo by vám to aspoň trošku pomoct, nějaký ty FPS. Čistěte si to často přes ten Malwarebit, já to budu, myslím takhle. A snad vám to ovlivní nějaký ty FPS. Takže tak.